Čau Martine. Čau Jakube, zdravím tě. Tak jsem rád, že jsi konečně přijel podívat. Vítám tě tady u nás na farmě Kali. No je to úžasný. Jdem se na to podívat. No určitě, pojďme. Tak Martine, předtím, ale než tě pustím do farmy, tak tady se nacházíme v dekontaminační zóně. Je nutný, aby předtím, než vstoupíme do akvaponické farmy, aby jsme dodrželi nějaké hygienické pravidla. No a my tady dodržujeme, řekl bych, ty nutné a základní, a to je, budeš si muset oblíct plášť a budeš si muset oblíct rukavice. Za normálních okolností bys musel mít i roušku, ale vzhledem k tomu, že nám musí být rozumět, tak to teďka musíme zvládnout bez roušky. Co tomu říkáš? Jdeme na to. Už jsme převlečení. No a já si tak uvědomuji, že možná naši diváci si takhle úplně farmáře nepředstavovali. A proto by bylo možná dobrý i zmínit, o čem ta akvaponie vlastně vůbec je, než se vrhneme a podíváme se na ní pořádně zblízka. Je to pravda, možná jsme to trošku zapomněli zmínit základní principy vlastně fungování akvaponie. No a Martine, i vy si to představte tak, jako spojený okruh chování sladkovodních ryb v symbioze, tedy v uzavřeném tomu kruhu, s pěstováním rostlin na vodě. Funguje to tak, že my krmíme ryby našimi krmivy, které si sami vyrábíme. Jsou to přírodní krmiva, většinou na bázi hmyzu. No a ta rybička, jako každý živý tvor, dokončí ten svůj biologický cyklus a z těch exkrementů my získáváme právě hnojiva pro ty rostliny. To znamená, ty hnojiva jsou organická a my nepotřebujeme žádnou agrochemii ani žádná umělá hnojiva. Funguje to tak, že ty rostlinky se nejenže perfektně vyživí, ale zároveň dokonce dosahují i vyšších nutričních hodnot než například biopotraviny, ale zároveň oni tu vodu i pročistí a ona se potom vrací do toho koloběhu zpátky čistá. Super Jakube, pojďme se na to podívat krok po kroku. Tak Martine, přišli jsme z dekontaminační zóny, máme na sobě základní hygienické pomůcky, máš na sobě plášť, máme rukavice a je to hlavně k tomu, aby jsme nenakazili ryby, které jsou tady na naší farmě, ale zároveň ani nepřinesli nějakou nákazu, plísně nebo jakékoliv onemocnění právě pro naše rostlinky. To, kde se teď nacházíme, tak je vlastně líheň ryb a tady začíná celý ten koloběh, protože sem vstupuje voda z našich vrtů, které máme přímo tady na farmě, no a jde právě do líhně, kde my si sami, odborně se tomu říká, vykulujeme ty naše malé rybičky. Já tady můžu vidět ty ryby vlastně úplně už od vajíčka, tady se učí svým způsobem plavat, když to řeknu takhle. Přesně tak. My vlastně tady úplně od těch malých jiker, tak si je rozplaváváme, učíme si je plavat a když už říkáš v tomto názvosloví, tak potom jdou dozadu a my tomu říkáme školka, kde ty ryby stráví asi 3 měsíce, dorostou asi do takovéto velikosti, no a potom už opravdu jdou do reálného života, do té naší farmy. A tam se budeme podívat. Tam se budeme podívat. Že my se tady nacházíme v rybí části a je tady spoustu takovýchhle kádí s rybama. A mě by zajímalo úplně jako elementárně se tě zeptat, proč my jako lidstvo musíme stavět takovýhle rybí farmy a proč vlastně co s těma rybama nefunguje tak, jak to fungovalo předtím. To je dobře, že se na to ptáš. Konkrétně, Martine, tady na téhle farmě, to, co tady vidíš, tak je tady 16 takovýchto kádí ve 2 oddělených okruzích. Dohromady my tady produkujeme 54 tun pstružího masa ročně. No a abych odpověděl na tvou otázku, proč vlastně lidstvo přišlo s intenzivním chovem ryb, tak je to hlavně z toho důvodu, že my už jsme si dost zdevastovali a vylovili naše moře a naše oceány. Je to tak, že pokud děláme outdoorový chov ryb, tak v podstatě čelíme různým vnějším faktorům, ať už to jsou změny počasí, ať už to je zahnojení od zemědělce, ať už to jsou různé nemoci. No a to byl přesně důvod, proč se vlastně rybí chovy začaly postupně přesunovat do indoorových systémů. No a to je právě to, co vidíš i tady. Začalo to tak, že představ si, že teď nás je tady asi 7,5 miliardy, ty vyhlídky do roku 2050 jsou 9,5 až 10 miliard lidí. A představ si, kdybychom pokračovali tím stejným způsobem, jako jsme to dělali předtím, tedy vylovovat ty naše moře a ty oceány. A tak to mi dává určitě smysl, že takhle by to nešlo. No a mě by zajímalo, jaký je vlastně vůbec rozdíl třeba v kvalitě toho masa,
když mám tady rybu, která vyroste na tady téhle farmě, versus když mám rybu, která je někde z rybníka. Jestli jako mezi tím rozdíl, nebo jako kdyby selský rozum úplně na první dobrou mi říká, hele, když něco vyroste na nějaký takovýhle farmě s takovým intenzivním chovem, tomu přece nemůže být lepší, než to, co je venku. Jak to teda skutečně? To je bohužel, s čím se tady potýkáme hodně často, a to je vlastně názor té veřejnosti na naše intenzivní chovy. Bohužel je to ale tak, že ty rybu už z rybníka, případně z říčního toku nebo outdoorové farmy, tak už neseženeš tak kvalitní, jako my je děláme právě tady. My těm rybám stavíme takové 5hvězdičkové hotely, snažíme se jim tady udělat co možná nejpřirozenější podmínky a nejideálnější podmínky pro ten jejich růst. A právě proto třeba i v těch kádích, tak my stabilizujeme teplotu vody, aby nedocházelo k výkyvům. Snažíme se, aby na tu rybu působil co možná nejnižší stres, aby si tady žila v podstatě blahodárným životem. Simulujeme vlastně proud té přirozené řeky i vlastně její vlnění, přesně tak, to jsou ty víry, co vidíš. No a zároveň i krmivo, které dostávají ty ryby, tak je v podstatě nejkvalitnější, co vůbec můžeš sehnat. To jsme teda dopadli jako civilizace, podle toho, co ty říkáš. No a teď mě řekni, když vy tady máte tolik ryb, tak tady musí být strašná spotřeba vody a vlastně co děláte s tím, co ty ryby jako tady vyprodukujou jako odpad. To přece musíte nějakým způsobem zpracovávat. Musí být neekonomický. Perfektní otázka. Martine, představ si, že v 70. letech tak se na ten trh dostala ryba, o které nikdo předtím nevěděl. Bylo to díky těm intenzivním chovům a ta ryba se jmenuje Tilapie nilská. Je to tak, že když si představíš, že do takovýchto nádrží dáš třeba 1 milion takovýchto tilápí, co si myslíš, že se stane? No, tak ta nádrž asi nebude tak krásně průzračná, jak vy tady máte, ale za chvíli bude dobře hnědá. Přesně tak, ta ryba, ona zkonzumuje obrovské množství krmiva, což by nebyl takový problém, ale na druhou stranu ta ryba samozřejmě vyloučí ten biologický odpad. No a aby se těmi svými exkrementy nezabila, protože pro ně jsou toxické, je to hlavně amoniak, tak musíš pořád vyměňovat tu vodu v těch nádržích. To znamená, rybí farmy furt stále vyměňují vodu a stále musí ji nějakým způsobem filtrovat a tak dál, aby oni vlastně neumřeli ve vlastních výkalech, když to řeknu takhle. Přesně tak, tohle jsou standardní recirkulační systémy, takzvané RAS systémy, kde se standardně takto chovají ryby a tyto business modely v podstatě fungují po České republice i po světě úplně běžně. Takže Jakube, jestli to chápu správně, tak takovéto rybí farmy, jestli fungují už od 70. let, tak to není nic nového. Je to tak? Je to přesně jak říkáš, Martine. Představ si to tak, že takovéto intenzivní chovy ryb, takzvané RAS systémy, tak už fungují úplně běžně, jak po Česku, tak i ve světě. A jsou to velmi rentabilní business modely. My, co jsme udělali, tak díky akvaponii jsme to rozšířili a je to opravdu okruh, kdy my z těchto výkalů, které právě produkují ty ryby, tak my je rozkládáme bakteriemi a získáváme z nich právě živiny. Když si to představíš úplně jednoduše, tak jediným vlastně provozním nákladem do toho systému tak je právě krmivo pro ryby. No a z odpadních látek, tedy z metabolismu z těch ryb, tak nám rostou ty rostlinky. Takže Jakube, jestli to chápu správně, tak příjmy vlastně pro vás nejsou pouze jenom z těch ryb, ale i zároveň z těch rostlin, kam jde to biologické hnojivo od těch ryb společně s tou vodou. Je to tak? Je to tak, je to vlastně organické hnojivo, které jde k těm rostlinkám. No a podíl na tržbách ty rostlinky mají asi 54%, 46% tvoří právě tady tyhle ryby. Tak tady všechno, co vidíš kolem nás, tak to je v podstatě takové srdce celé farmy. Představ si to tak, že ty hrubé sedimenty tak vstupují do tady tohoto mechanického filtru, no a ten vlastně jenom ty nejtvrdší sloučeniny tak odděluje a ty použitelné látky, tedy sloučeniny, tak nechává propadnout dolů do biofiltru. Tam už probíhá nitrifikace a ta bakteriální přeměna, kterou ti tady určitě nemusím popisovat. Každopádně přímo z tohoto filtru už prokysličená voda tak jde právě k rostlinkám, které je schopná právě vyživit. No já už se nemůžu dočkat, až se podíváme na rostlinky. Tak jak už jsem ti říkal, tak v akvaponii máme 2 druhy instalací těch pěstebních systémů.
Máme skleníkové provedení, což je část našich farem, třeba přímo v Tuřanech v Brně. No a nebo právě tady na Kalech, tak máme to halové provedení, kde si můžeš všimnout, tak na 5 pater, tedy vertikálně, pěstujeme v takovémto regálovém rozložení. Konkrétně tady na této farmě tak děláme hlavně listovou zeleninu, jsou to hlavně saláty, ale máme tady i bylinky, třeba tady se můžeš podívat třeba na meduňku. My v akvaponii tak umíme pěstovat různé druhy plodin. Konkrétně jich je asi 82 druhů, které už jsme si za asi 7 let výzkumu vyzkoušeli. Každopádně, co umíme komerčně dostávat na trh, tak to je 12 druhů zeleniny, případně bylinek. Je to hlavně salát dubáček a obecně listová zelenina, anebo to jsou právě bylinky, ale to, co byste možná nečekali, tak třeba rajčata anebo celer. No a Jakube, teď mě prosím tě vysvětli, kde se teda bere ta voda? Ta je ta v těch plastových částech pod těma květinama, nebo jak to funguje? Přesně jak to říkáš, tady kolem tak vidíš různou síť trubek a čerpadla nám právě z přízemí od ryb, tedy z toho filtru, který jsem ti ukazoval, tak čerpají ty živiny nahoru. Ono potom kaskádovým systémem, to znamená ta voda začíná v těch prvních patrech těch regálů, protéká a tímto způsobem vyživuje vlastně všechny rostliny na těch několik pater. Tak Martine, dívej. Takový salátek od nás dostane restaurace nebo i koncový spotřebitel formou bedínkového prodeje. No a nejenže dostane ten salát, ale on k němu dostane i tady tenhle kořenový systém. Mhm. A ten kořenový systém teda slouží k tomu, že on tady v tomhle tom pije tu vodu od těch ryb, když si to chápu správně. Přesně tak. Ten salát on nepotřebuje pevný kořen, aby byl udržený, aby se udržel v půdě, ale potřebuje jenom opravdu takovou hustou síť vlásečnic, aby mi co možná nejefektivněji si vytáhl ty živiny. Mm-hmm. No a když si představíš takhle obrovský salát, který má zhruba teď asi 250, možná 300 gramů, tak ten nám tady doroste za 28 dní. Takže na takovéto farmě můžeme dělat 12 až 13 sklizní za rok. Wow. A pak ještě teda chci se zeptat, já když budu restaurace, tak já to od vás dostanu už rovnou takhle s tím kořenem. A to má účel jaký? Tak je to přesně jak říkáš, to znamená, my ten kořen obtočíme kolem toho, takto jednoduše kolem toho pěstebního média, kolem toho košíčku. No a ta restaurace už vlastně si ho může dát do vody a takto čerství vydrží třeba 10 dní. Mm-hmm. Obecně saláty a zelenina tak jsou ultra fresh produkty, které musí být velmi rychle expedovány. To znamená, že ten výrobce má asi 48 hodin na to, aby to odvezl z farmy a zároveň už vlastně se to dostalo na to místo té finální spotřeby. U nás to trošku jinak, protože díky tomu, že tam máme i ten kořenový systém, který dodáváme s tím salátem, případně jakoukoliv jinou zeleninou, tak ta zelenina vydrží takto čerstvá, v takto čerstvém stavu klidně i 10 dní. A jak to funguje třeba s bylinkama? Protože u té bylinky si přece jenom dokážu představit i to, že bych si ji zasadil. Můžu? Jo, přesně. Tady tenhle salát je mimo jiné pro tebe, ten si můžeš vzít. Děkuju. Každopádně tady vytáhnu třeba právě tu meduňku, kterou jsem už zmiňoval. No a když si všimneš, tak ona prorůstá úplně stejným kořenovým systémem. Aha. No a ty jediné, co uděláš, když si ji doneseš domů, takže si ji normálně zasadíš klidně i do půdy, do nějaké hlíny, s nějakou rašelinou, nějakým substrátem. No on ti normálně poroste klidně u tebe na zahrádce. Super. Tak schválně ochutnej. To je něco jiného, člověče. Jako voní moc hezky. To, co třeba naši odběratele kvitují úplně nejvíc a co se jim úplně nejvíc líbí, takže ten salát oni dostanou za prvé čerstvý, protože je vyprodukovaný tady u nás lokálně, no ale hlavně je čistý. Jo? Tady nevidíš žádnou hlínu, ty ho nemusíš nějak dál opracovávat. Oni opravdu ho můžou už rovnou servírovat klientům. No a mě by zajímalo, že vlastně ty jsi říkal, že vy všema těma technologickýma věcma kolem nás, tak děláte ideální podmínky jak pro ty ryby, tak pro ty saláty, což je teda mimochodem vidět i na tom vzrůstu, i na té chuti. Tak mě by zajímalo, jak je to nutričně. Protože přece jenom jako chuťově to je, ale jak to je nutričně? Je to tak, že určitě dej si. Vysoká škola chemicko-technologická v Praze tak nám dělá pravidelné rozbory každé té šarže těch našich salátů. A my můžeme tak úplně bezpečně prokázat, že máme výrazně vyšší nutriční vlastnosti než třeba biopotraviny. Na rozdíl od biopotravin, kde často je spekulativní, jestli opravdu nebyla použita žádná agrochemie, tak samozřejmě tady my to můžeme dokázat velmi jednoduše. Kdybychom postříkali ty saláty nebo jakékoliv jiné produkty, tu zeleninu, bylinky,
jakoukoliv agrochemii, pesticidy, herbicidy, tak si bohužel zabijeme ty ryby. Aha, protože ten cyklus je vlastně propojený. Takže Jakube, když bych to měl shrnout, vám, jakožto společnosti Future Farming, se podařilo se navrátit tak trochu ke kořenům, protože vy vlastně využíváte všechny přírodní cykly, ale k tomu využíváte moderní technologie a to umožňuje to, že máte extrémní produkci potravin v nejlepší kvalitě. Je to tak? Je to přesně, jak říkáš, Martine. To znamená, že my ty rostlinky, tak oni opravdu rostou z organických hnojiv, tak jak to příroda vždycky chtěla. Není tady žádná chemie. Nepoužíváme ani žádnou agrochemii, co se týče pesticidů nebo herbicidů. A hlavně jsme schopni produkovat v průběhu celého roku na našem lokálním území. Možná tě ale napadne, že právě v tomto provedení akvaponie tak tady není žádné slunce a opravdu neprostupuje střechou nebo skli, jak je tomu ve skleníkovém provedení. Tady je to tak, že my sluneční záření vlastně suplujeme umělým světlem. My jsme přišli na to, že listová zelenina tak potřebuje pouze selektivní spektrum toho kompletního světla a potřebuje pouze červenou a modrou barvu a dorůstá stejných rozměrů ve stejné nutriční kvalitě. Naopak ve skleníkových provedeních našich akvaponických farem, tak my maximálně využíváme právě toho slunečního svitu. No a musíme dosvětlovat asi v průběhu 1 až 2 měsíců. A to teda hlavně v rámci zimy, kdy tedy slunce není až tak vydatné. Tak Martine, jak si to líbilo? Bylo to super, absolutně super. Já jsem moc rád, že za naši investiční skupinu GFF jsme mohli ten projekt podpořit, když byl v plenkách a nyní díky i našim investorům stavíte obrovské věci, obrovské farmy, ale hlavně nejde úplně o ten ekonomický přesah, ale za to, jaký to může mít dopad na to naše zemědělství u nás tady v Čechách, jaký to může mít dopad na tu produkci vlastně těch potravin, protože většinou toho dneska v současné době dovážíme z toho, co jsi mi říkal. No a já věřím tomu, že jsme budoucnost zemědělství.